Takže čau lidi, tak já bych vás chtěl přivítat u vzpomínkovýho tagu. Byl jsem zatagovaný od Celtika, takže mu děkuju. Čau! A předtím bych chtěl tagovat ještě Sagiho, Simonku, Kraftačku a Mondrace Gaming. A jdeme na to. V jakém roce jsi se narodil? V roku 1997. Na jakých televizních pořadech jsi vyrostl? Na Bob a Bobe, Kouzelná školka a Teletubbies. Čím jsi chtěl být, až vyrosteš? No, já chtěl být původně dělníkem na betonárce. A chceš být tím i dnes? No, už ne. Protože... chci být zahradníkem. Má to své opodstatnění, protože... právě zahradníkem chci být už jenom kvůli tomu, že můžu být venku a pracovat venku. Jaká byla tvoje nejoblíbenější hračka z dětství? No, opice Veronika. Tegna zůstala, protože ostatní se už vyhodili. Tři písničky, které si v dětství miloval. No, tak já měl určitě rád Jde mašinka, potom jsem měl rád, jo, už vím, Beruško, pojď mi jednu tečku, a potom poslední jsem měl oblíbenou Prší prší. Jsou věci, které máš dodnes, no tak to je ta opice Veronika, kterou mám až dodnes. Jaký svět jsi měl předtím? A jaký máš teď? No, předtím jsem chodil do školky, byl jsem menší, neměl jsem číst a psát a hlavně jsem nebyl tak velký. A věci teď jsou, že umím počítat, číst, psát a hlavně jsem skoro plnoletý. Pokud se vám tento tag líbil, tak určitě mu dejte like, případně odběr a já se s váma těším u dalšího videa, takže čau!